Takže ahoj, tady je Kosmik z malého knižního vesmíru. Já jsem teď přišla domů z práce a protože jsem byla na zásilkovně pro novýho knihobyta a ještě na poště pro dva balíčky s knížkama, tak jsem si říkala, že to jako rovnou natočím všechno v jedný hezký lince a ukážu vám to. Takže balíčky se necháme až na závěr. A tady mám teda knihobyta, ještě je neotevřený, takže já mezi tím, co budu se do něj nějak dobejvat, tak vám budu něco říkat zajímavého, doufám. Teď mě teda nic moc nenapadá. Nevím, no, co bych vám měla říct. Pracovní proces, je to náročný v práci. Doufám, že jako to nějak vidíte dobře, protože se tady teď začalo jako povážlivě zatahovat. Vypadá to jako, že dost nadé, ještě když tamhle jako prší, tamhle se trochu kouká slunce, tak moc jako nevím, co tímto počasí myslí. Asi se necháme prostě překvapit, jestli jako začne chcát a udělá se tma a z natáčení bude jako hovno. Budeme to muset předělat, budu to muset jako předělávat celý znova. Doufám, že ne, to bych jako nerada, protože už se tady do toho dobejvám a rozhodně by se mi jako nechtělo to video prostě zase celý přetáčet jenom kvůli tomu, že se udělá prostě tma. Teď jako jestli slyšíte divný zvuky, tak to za jedno dělám trochu já těma nůžkama a za druhý kočka, protože jsem jí dala plátek šunky a ona pak vždycky jako tak půl hodiny, než to jako sežere, tak tady imituje los. Viď? A běhá tady s tím a frčí a hrozně jako si hraje na děsního lovce. Přitom to úplně žádný jako extrémní lovec není, i když tuhle chytil mouchu a smětí u mě v posteli, což úplně jsem jako neměla z toho největší radost, ale co mám dělat. Vane jak mý dítě, tak ho trošku rozmazuju, nebo tím, jak jsme tu sami, tak je mu jako povolováno. Myslím si, že až jednou se třeba jako se stěhujem s přítelem dohromady, tak z toho nebude moc nadšený. Mojí rozmazlený kočky, ale... Tak, tady už se to začíná rysovat. Už to bude... Teď to tady ještě takhle párám. A je to. Jsme tam. Nůžky odložit. Papír. O, dopis tentokrát. Boží, oranžovej. Si do toho zatím teď jako nebudu, protože si nechci prozradit, co mělo by to vědět, když už trošku něco vidím. Zase je tam tady tohle, což pořád nevím, jak to mám říkat, tady tohleto chrastí. Tak, je tady krabička s citronovo, zázvorovo, jo. Prostě je tu pytlík s čajem a je to citrusová tráva, citrony a zázvor. Takovýhle krásný roztomilý krabičce. To já si určitě dám, protože tak, jak zázvor normálně nejím, tak v kombinaci s citronama nebo takhle s čajík to mám docela ráda. Pak jsou tu tady ty boží sušenky, které už jednou v knihobytovi byly a které jako u nás, nebo aspoň u mě, měly úplně boží úspěch. Těch je tu spousta. Sušenky, kočko, sušenky. Pak je tu pravděpodobně plakát. Nevíme jaký. Nevíme. Kočka ožírá záclonu. Jsi zvědavej? On tady na mě kouká.
Jsi zvědavej, já teda taky, ale teď se tady do toho nemůžu moc dostat, veš? Jo, že ještě vám to ukážu. To se vám tady se mnou hadá. Sítě jo, prdelko. To byla tak jako suvka. Ty se tohle. Tak pojď, a ti to dám. Až se do toho nějak dostanu, tak si to dám. Nech to, ten sučenka. Nech tohle? Tak. Tak. Mlazát. Miracles happen to tools who believe in them. Přeložte si sami. Číst tak vždycky umím překládat moc ne. Ale je nádherný. Ten já si někam tady vylepím, už na to udělám si prostor. Tak, dále tu máme. Časopis Královnu Nefertity, což je docela humor, protože jsem včera koukala na Plina Karsna na dvojku, kde je o Nefertity. Ne, to nebyla Nefertity, to byla královna ze Sáby, teď mi to došlo. Pardon, každopádně Nefertity taky boží královna, takže to já si počtu moc ráda. A tu plus jedničku mám strašně ráda, to je... To plus jednička epocha jsou moje oblíbený časáky. Tak, pak tu máme. Balíček podivného takového tvaru a rozměru. Takže se mrknem. A jestli je to to, co si myslím, tak je to úplně nej... Ne, že bych věděla, au. Ne, že bych věděla, co tam je, ale tak jako dovolím si hádat. Aha. A jestli je tam fakt to, co tam má být, tak je to úplně nej... A je to to, co jsem si myslela, ne, že bych to věděla, ale tak jako ten tvar asi napověděl. Tohle nevím. Co takhle? Tady je, jo, rozumíte, hele jo. Modrý hrnek. Takhle je vevnitř, já nevím, jestli je tady do světa na to, abyste to viděli barevně, jo. Ale je tady prostě hrnek a je tak potažený takovým tím materiálem, ze kterého jsou starý tabule. A tady jsou k tomu dvě mohlý křídy, takže si na to můžete jako kreslit, jo. A ta jedna křída se mě zlomila, nevím, jestli asi to za to můžu já. Takže do toho já si hned takhle uvařím ten čaj. A půjdeme se čest. Bla, bla. Bardel, bardel, bardel. A dostáváme se k tomu, co nás zajímá všechny. Úplně nejvíc. A to je kniha. To je kniha, která je úplně taková jako malá rozměrová a ještě zase je to měkká vazba, i když taková ta pevnější. Stráž pohraniční kniha první. Takže opět mi byla darována dán první díl ze série, stejně jako nějakého předchozího knihobyta. Kočičko, miláčku, nepapej to. Nějakého jiného knihobyta, teď si jako přesně nevzpomenu, co to bylo za knížku, ale taky to byl, jako dám pryč, ale taky to byl první díl z nějaké trilogie, těžko říct, co bude tady tohle, budu se muset podívat. Každopádně je to od Sergeje Lukjaněnka, takže je to asi nějaký evidentně Rusák, až tu, centrum. Centrální svět vesmíru obklopují další světy, jak okvětní listky. Jedním z nich je i naše země. Centrum bylo kdysi veliké a silné, to všechno ale vzalo za své při katastrofě. Tady na křižovatce tisíců a tisíců civilizací drží vartu sbor pohraniční stráže, který hlídá hranice mezi světy. Pozemčan osidnuší se na centru nemá zrovna moc na výběr. Může být buď pašerák nebo pohraniční. A že se tyhle profese tu a tam moc neliší. Dřív nebo později je ale třeba se rozhodnout, co pro člověka pohraniční služba vlastně znamená.
Zemi totiž hrozí stejná pohroma, jaká kdysi zasáhla i centrum. Zaráží mě, jak to má malinký písmenka teda. Ne, že by mi to vadilo, ale spíš mě to zaráží. I celá ta knížka je taková dost kapesní. Anotace minimálně zajímavá. A já jsem, je to spolupráce Titon Argo, tak předpokládám, že to bude dobré čtení. Vypadá to na nějakou slušnou scifárnu. A teda přiznám se, že jako na sci-fi jsem dost vybíravá, že ne jako každý sci-fi se mi úplně líbí. Ale za zkoušku určitě nic nedáme. A já se každopádně těším, až si počtu. Nevím teda, kdy se k téhle knížce dostanu, protože tu mám spoustu knížek z knihovny napučovaných a spoustu recenzáků, který musím přečíst. Ale ráda bych si teď nějak podzim zima udělala část právě na knihobytí knížky, který se mi tady jako něžně a decentně hromadí a nemám na ně moc čas, nemoc jsem se jim nevěnovala. Takže to bych teď chtěla jako přes zimu trošku napravit. Takže to je knížka. A tím máme knihobytí balíček. Uzavřen, ano. Tímto máme knihobytí balíček uzavřen, takže já dám tohle takhle na stranu a jedem dál. V první řadě tu mám balíček od Irči z Knihánkova, která teď rozjela nějaký knižní bazar, protože ničila, to je úplně blbý slovo, dávala pryč knižky z knihovny. Přiznám se, že moc nevím, co jsem si od ní nakonec vybrala, protože jsem jako typu na knížky měla je dost. Pak jsem si vybrala dvě, pak je třeba, že tu jednu si nakonec nechá ve finále pro sebe, tak jsme s tím tak jako trochu čakrovali, takže teď moc vlastně nevím, co tam je. Tak zase jako to bude prostě, jo, jasně, to vidím, že mi to jasný. A jsou tam Žitkovské bohyně od Katky Tučkový, kterou já mám hrozně, hrozně ráda. Poslouchala jsem od ní Gertu Schnirch, která se mi líbila, i když jako namluvená nebyla nic moc. Ale každopádně na Žitkovský bohyně se moc těším. Je to takový ten maličkej jako paperback, takže ideálně jako kabelkový čtení. A těším se, až si počtu. Tak, a pak tu mám balíček z Joty, což je recenzák, s tím, že Jota teďkon vlastně odcházela Míša, která s náma jako s recenzentama spolupracovala a nastoupila nová páš, kterou je Lucka. Ukázalo se, že je to jako moc fajn slečna, se kterou ta spolupráce bude určitě pokračovat ve stejně skvělém duchu. Jako s Míšou. A já jsem, nebo takhle, celý to jako vypadá teď tak, že se nabízejí od nich knížky jako na speciální naší, jako redaktorský, když to máme si takhle skupině. A vždycky je vypsaný nějaký jako konkurs s tím, že si napíšeme, co bychom tak chtěli, pro koho a tak. A já jsem si teďkon byla nabízená knížka Duchové K2, což je skutečný příběh o horolezcích, který lezli právě na K2. A já mám takovýhle jako knížky strašně ráda, hrozně ráda je čtu a mám tak jako pocit, že v takový té naší blogosféře nejsou úplně moc populární, že spíš lidi jdou po tý young adult, po sci-fi, po hororech, po fantasy a tak. Ale tady tý, řekněme, jako lehce nauční, byť románový literatuře se nevěnuje dost prostoru. Takže jsem si říkala, že to jako napravím a právě proto jsem si brala knížku K2. Čímž teda děkuju moc Lucce za to, že mi ji poslala. A já se moc těším, až si počtu. A doufám, že u toho nebudu. Tady jsou dokonce i fotky. Předpokládám, že stíží pravý. A moc se na to těším, až to začnu číst, protože mi přijde, že právě takovýmhle skutečným jako příběhům, který nedopadly dobře, by se měl věnovat prostor. A mělo by se o nich psát. A mělo by se o nich mluvit hlavně.
to je pro toto video vše. Já se s váma rozloučím, mějte se krásně a brzo se můžete těšit na recenzi na film Sirotčina slečny Peregrinové a určitě se můžete těšit na druhou část videí z Táborek, který už mám nastříhaný, připravený, jenom to čeká prostě na zveřejnění. A veškeré informace buď u mě na blogu, nebo tady na YouTube, nebo na Facebooku. Všechny odkazy máte dole pod videem, takže se proklikávejte, koukejte a zachovejte mi přízeň. Zatím čus.